naštěstí Starý Desky nepatří do popelnice. Starý Desky patří na gramofon. Dokonalý poslech přeje ze studia dvojky Českého rozhlasu Miloš Skalka. Čeká nás společný bezmála hodinový výlet proti proudu času, tedy cesta do hájemství hudebních vzpomínek. Tak, ať jsou příjemné. Pravidelném večerním čase se scházíme nad starými diskami a jsem moc rád, že jste napřímo. Bohužel však pořád nazvaný Starý Desky jsou hezký s podtitulem Starý Desky nepatří do popelnice, Starý Desky patří na gramofon, tímto vydáním definitivně končí, protože od pondělí bude mít stanice, kterou právě posloucháte, nové programové schéma a jakousi variací na Starý Desky bude nový 45-minutový hudební pořad, který se bude vysílat každý všední den od 19 hodin. Budou v něm znít ověřené a prověřené nahrávky z 50. až 80. let minulého století, které vám budu nabízet střídavě s Josefem Melenem. Ale zpátky k dnešnímu historicky poslednímu vydání Starý Desek. První dnešní vzpomínková nahrávka nás zavede do Spojených států konce 50. let. Americký rock'n'rollový zpěvák a skladatel Ronnie Hawkins se narodil v Huntsville ve státě Arkansas, a to v roce 1935. A skupinu The Hawks, tedy Havrani, formoval v 17 letech. V roce 1958 se přestěhoval do Kanady, kde působil se souborem nazvaným jednoduše The Band. Mimochodem, tahle skupina se později stala doprovodnou kapelou Boba Dylana a prosadila se také samostatně. V roce 1959 měl Ronnie Hawkins v americkém singlovém žebříčku dvě nahrávky. Jednou se potom ještě v téhle hitparádě minul v roce 1970. Ronnie Hawkins se nám dnes představí v autorské nahrávce písničky Wild Little Willie, divoký malý. Psal se rok 59.